podívejte se na ty nádherný výhledy tady. Plánujeme jet na Grossglockner. Ahoj, pokračujeme v našem roadtripu po Alpách. Je třetí den, kdy jsme pořádně v Alpách a vyrážíme teďka do Porsche muzea. Tam vám řekneme víc podrobností. Dneska máme takový kratší den, trošku jsme se vyspali, protože jsme byli už trochu unavený. A auto nás hrozně baví. Zase jsme objevili nějaké nové věci, jak se to ovládá, co si dá nastavit. Teďka momentálně jdu na custom režim. Mám tam vlastně ten sportovní enkový zvuk, jak to střílí, to chceme, to nás baví furt. Ale k tomu máme pohodlnější podvozek, protože na ty cesty, když cestujeme denně třeba 200-300 km, tak to není úplně pohodlný. Tady vlastně vznikaly úplně první Poršáky. Byly to hlavně 356, vyrobilo se jich tady kolem 100, ale je tady Porsche muzeum a je to neuvěřitelně nabitý samýma skvostama. Carrera GT, tam je 906, což je, dalo by se říct, takový předchůdce 918, RS a Carrery a třeba i Moby Dick, pak je to masakr. Takže pokud budete někdy cestu v Rakouskem, třeba po Trze, určitě se stavte. Stojí to za to a to stupníte. To je směšný skoro až. Tak je poslední den v Alpách pro nás. Teď se nacházíme v městečku Murau a jedeme na Solk Pass. Je to jeden z posledních pořádných průsmyků, který je před náma. A postupně se s autem furt zžíváme víc a víc.
v režimu N se dá nastavit vlastně úplně nastavení, jak člověk potřebuje. Je tady pohon a podvozek. Co nejvíc využíváme, tak je nastavení podvozku v tom sportovním režimu na normální, protože ten sportovní podvozek je hodně tvrdý a občas ty silnice tady nejsou tak dobrý. Jezdíme hodně kilometrů denně a ne všechno to je jenom dobrý asfalt, takže tohle nám hodně vyhovuje. Dá se tady nastavit řízení, dá se nastavit samosvor, zvuk a třeba i házení mezi plynů. Takže když někdo chce dávat mezi plyny sám, tak se to dá nastavit. Je tady spousta nastavení, dohromady to je asi 1000 možností, takže každý si tady najde to, co potřebuje. Správný tým, každý máme svou úlohu. Haló. Už jsme si mysleli, že na tomhle tripu nás nic nepřekvapí, protože viděli jsme krásný panoramata hor, všeho možného, projeli jsme do Itálie, horský průsmyky. Ale teď jsme přijeli k Armontu a tohle to nepotřebuje žádný komentář. Nejlepší na tom je to, že tímhle směrem právě teď vyrážíme. Jsme zpátky v Praze na konci našeho naprosto skvělého roadtripu po Alpách. i30M se nám osvědčilo jako auto, který funguje a funguje naprosto skvěle. Je to předopolka, ale s výkonem 275 koní, teda ve verzi Performance. Má i samosvor a to odvádí skvělou práci. Z zatáčky to vytáhne, do kopce to táhne, na jedničku, na dvojku úplný nesmysl.
Má to bohužel pár nedostatků. Nádrž to není, protože s tím jsme ujeli vždycky tak 300 km, a to i když jsme jezdili třeba víc jak za 15 litrů. Jsou to hlavně sedačky. Sedačky totiž nedržej. Já jsem teda úplně postavit, ale nemá to prostě nastavitelný košíce, to je trošku škoda. Pak jsou to plasty, který trošku drnčej. Prostě když tomu člověk trochu nasype, tak není to ono. No a co nás překvapilo ještě včera, večer, když jsme jeli, tak jsou to světla. Dálkový světla totiž dělají hrozně úzký kužel a s tím se moc nedá jet, jako. Takže tohle jsou drobnosti, které mě trošku mrzejí. Jinak to auto je skvělý, funguje úplně na 100%, člověk se s tím krásně dostane na limit, což i pro mě jako v podstatě začátečníka je skvělý. Je to skvělý pocit, drží to, jsou tam dobrý pneumatiky, Pirelli vyvinutý přímo pro tenhle model. A já bych chtěl hrozně moc poděkovat za tohle Hyundai Česká republika, že nám tohle auto půjčili na víceméně týden a my jsme si mohli užít takhle skvělou zábavu a prožít tolik zážitků. Takže díky a vám díky, že jste sledovali, budeme rádi, když budete sledovat i nadále. Čau.